Helejte se, vítejte u Myšmaš vlogu, který vznikl samozřejmě díky Patreonům. Pokud o tom chcete víc, mrkněte se do popisku videa. A já už vás vítám u novýho Myšmaš vlogu. To je, myslím si, věc, která chyběla nám všem. Co v dnešním Myšmaš vlogu uvidíte, to si pustíme teď. Takže si ukážeme nějakou práci, řekneme si, co všechno je novýho od doby, co se netočilo, což byl cirka nějakých půl rok, když to zaokrouhlím, přeháním, bylo to míň. Co za auta přibylo, co za auta ubylo, jaký jsou plány se vším možným tady. A tak nějak, aby jsme se vrátili prostě do obrazu. A stávající fanoušci si osvěžili paměť a noví fanoušci věděli, co já jsem vůbec za hovado. A já si myslím, že schutí do toho, protože ty základní keci by neměly být tak dlouhý, jak jsem je dělával. Teď jsem se hodně díval na svoje staré videa a mám pár změn v hlavičce. A všechny je chci splnit. Protože od teď pro mě všechno začíná od znova. A to je, myslím si, dobrá zpráva, jak pro vás, tak pro mě. Jdeme na to. Hádám, že to, co vás nejvíc zajímá, je tady William. William vlastně od poslední rally pod Orlický, kde jsme měli technickou závadu, stojí, čeká a nic se nedělo. Jenom v rychlosti, nerad se k tomu vracím, ale aby jsme opravdu všichni byli v obraze, musel jsem ukončit sezonu, kvůli tomu, že jsme tady předělávali barák, potřebovali jsme se přestěhovat, všechno jsem to potřeboval stihnout do konce prázdnin, protože pak už by to bylo hodně komplikované. Takže nebojte se nic, u Williama jsou plány jednoduchý. Motor 1.4, už se nebudu trápit s 1.3. Nemám důvod, protože závody u RKHA buď pojedu sporadicky, nebo prostě třeba si dám VIPčko nebo něco. Ale v ČMPR můžu mít motor do 1.4, takže jdu do 1.4, protože i s 1.3 jsem tam, myslím si, když už jsem něco předvedl, tak jsem předvedl slušné výsledky, takže s 1.4 už budu útočit a těším se na to. William rozhodně taky, u motoru to nezůstane, s touhle převodovkou už taky nechci mít nic společného, takže půjde na nějaký repas a půjde do světa. Sekvence nebude, nemám 150 tisíc, bohužel jenom na převodovku, ale něco lepšího, bezsynchronního, určitě bude. Jinak u Williama ještě přetrvává stále jedna závada, ke které jsem se vůbec nedostal, vůbec se mi na ní nechce a nechávám to prostě na poslední chvíli. Jdeme dál. Jak dopadlo skudo po mým zásahu, jste všichni viděli. Jo, teď ještě když vidím ty svoje ručičky, jediný, kde neproběhla žádná změna, je v mých rukou, který stále úplně pořád stejně marodí. Dokonce po té rekonstrukci, kdy jsem furt se hrabal v lepidle a tedy je to ještě horší. Nicméně, jak dopadlo skudo po mým zásahu myšlenkovým, jste viděli. Co uvidíte, nebo co se bude dělat se skudem, proto aby vzniklo video skudo 2.0, je tady právě na Ponku. To jsem koupil, to se mi zrovna dobře sešlo, protože jsem to koupil od kamaráda ze vsi. Máme tady takovýhle subáč od Magnátu. Ani teďka z hlavy nevím parametry. To bych si řekl všechno v tom videu vlastně, že jo. Takže takovýhle subáč od Magnátu tady máme. To samozřejmě bude potřebovat i nějaký zesík. Takže tady máme jeden z velice dobrých zesilovačů. Je to zesík Dark Blue, používali se hodně, prodávají se doteď hodně, bazarový, nový už myslím, že nejsou ty série, nejsem si jistý. Je to absolutně dostačující, jako zase to nechci úplně hrotit. Nějaká kabeláž, no a já bych hrozně rád navázal spolupráci nebo nějakým způsobem kontaktoval e-shop a Hi-Fi, protože ten e-shop mám hodně rád, používal jsem ho už i v minulosti hodněkrát. A s takovýmhle e-shopem, kde už jsem nakupoval a jsem tam spokojený, bych hrozně rád prostě zkusil něco, co by nás oba dva bavilo. Chápeme se. Takže to je skudo.
Jdeme dál. No a teďka tady máme další dvě takové moje pohromy. Začneme tímhle. Rizí Japonec, můj galant, právě stojí bez STK. SPZky půjdou do depozitu za prvý. Na to nemám čas. STK by to za druhý asi prošlo. Sice bych musel trošku asi smlouvat, ale prošlo. Ale nemám důvody dělat a zbytečně platit pojistku, když na autě je potřeba udělat spousty práce a úprav. Takže v rychlosti je potřeba vyvařit, je potřeba nalakovat a chci si tam dát ten spoiler a udělat vejfuk a nějaký geočko náprav. To je galant. No a za mnou vidíte Hondu. Světe div se, Hondu jsem přes tu videoneschopnost odvezl k mechanikovi. Velice slušný jednání, velice slušná cena a poměrně rychle to bylo hotové. Říkám poměrně, protože jsem mu říkal, že to absolutně nechvátá. Omlouvám se za vítr, musím si pořídit nový mikrofon. Před ten starý jsem dal lakírovi, který lakoval favorita. Proč zdůrazňuju toho mechanika na ty motorky? Pokud chcete, tak se podívejte do popisku, já vám tam na něj dám odkaz. Myslím si, že o opraváře motorek je docela nouze a tenhle kluk vypadá hodně slušně. Když už teda se sem nachomejtl tenhle ten Buzzmack, tak vám představuju Skuda. Chceš Skudo? Máme nový psa jménem Skuda, rasa Výmarský ohař. To je jediný pes, který jsem chtěl, tak jsem si ho pořídil, viď? Jo. Co je v plánu s motorkou? Motor máme opravený a je v plánu ji kompletně odstrojit, nalakovat rám, sehnat nový plasty, nechat opřít sedačku a prostě z toho udělat hezkýho veterána bez papíru. Jseš normální? Tak se ukáž ještě zblízka, jak seš nádherný. Podívej se tam, ukáž ty oči. Tak jo, tak běž. No, tady máme předposlední dva průsery. SPZ 2.2 DCIčko, kterýho jsem koupil fakt za takhle malinko peněz, jenom proto, aby mě odstěhoval a teď ho buď zrasím někde v lese, nebo půjde do šrotu. Uvidíme, nebo vám ho prodám, ale to prostě nechcete. Vaří voda, padá to do nouze, ABS praví přední kolo a nějaký kosmetický vady. Jinak to není schnilý a podvozek dobrý. No a teď mi tady stojí kamarádovo Mazda, kterou znáte, protože měl takový malinký crash nebo nedorozumění s výmolem. K tomuhle bych se asi nevyjadřoval, to mluví samo za sebe. Možná, že to víte, ale nejsem si jistý, radši to zopakuju. Pamatujete si zelenýho Renaulta Megana? Nabízel jsem ho i vám k prodeji. Bylo to manželky auto, bylo to auto, který u nás bylo nejdýl, což automaticky znamená, že je potřeba ho prodat. Prostě nejsem člověk, který má auto díl jak 2 roky. Teď drží tuhle tu pomyslnou medaili Galant. Já toho psa zabiju. Ale Megana si koupil soused. Takže soused ode mě má Forestra, má ode mě i Megana. A teď se mu staly dvě věci. Na Megánu mu upadl vejfuk a na Forestru mu taky upadl vejfuk. A teď vás určitě zajímá, co jsem manželce pořídil místo toho. Pořídil jsem jí věc, u který jsem jí řekl, že jakmile se rozbije, tak ji opravovat nebudu. Už se rozbila, už jsem ji opravoval. Pořídil jsem jí si věc, kterou byste nikdo nečekal, protože mám doma poprvý v životě Němce. A pořídil jsem si věc, kterou jsem pořídil pouze a jen proto, aby manželka jezdila v pohodlí. Nic jiného totiž dobrýho jsem na tom neshledal.
Je to tak. Pořídil jsem manželce C-čkovýho Mercedesa. Je to S203 nebo V203, jak chcete. V těch označeních se v životě nevyznám. Je to C220, čili 2.2 CDIčko motor. Šestikvalt manuál, výbava, nevím, multifunkční volant, vyhřívaný sedačky, senzor na stěrače, dvouzóna, nevím, Mercedes. Takhle, aby to neznělo, že jako Mercedes mám úplně, vůbec ne. Mně se to auto opravdu líbí v tom, že takhle prostě za tím volantem je to dobrý. Je to dobrý, za prvý, má to nalítáno 300 pade. Podvozek v topu, interiér v topu, fakt tady nemám jako nic extra, jako co by prostě bylo šeredný. Nicméně jste si určitě všimli toho laku venku. To je něco hroznýho. Auto určitě je trošku orezlý, bylo, je to určitě maskovaný, má to jiný pátý vrata, chybí tomu víčko nádrže, přesně určitě někdo vzal vzorek laku. Chce to vyleštit světla, jo? Co se mi rozbilo? Koupili jsme to v sobotu, v neděli už auto nastartovalo. Padl mi starter. To se stane, to ani prodejce nemůže zamaskovat. Nicméně neříkám, že prodejce byl dobrý člověk, protože to, co jsem zjistil potom, když jsem to přihlašoval, to tady radši ani nebudu říkat, nebo mi to auto zabaví. Když jsme opravili starter, přičemž jsem dával jednou instastory, že při mým štěstí starter přišel rozbitej, takže jsem ho montoval dvakrát, to je jedno. Tak jsme ještě následně zjistili, že praskl interkoler. Takže v dalších videích uvidíte výměnu interkoleru, ale v dnešním videu uvidíte, když jsem říkal, že uvidíte nějakou práci, tak uvidíte výměnu kol, protože jsem na to musel hned koupit hliníky, protože na těch plechách je to ošklivý. Koupil jsem hliníky na zimu a budu rád, když mi do komentářů dáte vědět, jak se vám budou líbit, až to spolu uděláme. Budou to jenom tak dva záběry, jenom před, po. A celkově, kdybyste chtěli extra video o tomhle Mercedesu, kde si ho rozeberem, proberem a tedy, tak mi napište do komentářů, jo? Co pak si dostal? Prosím tě, a za co? Ty jsi pomáhal? Já. Vyndával jsi brambory, jo? Já. A nakrát si nějaký? Svátku. Jo, k svátku jsi to dostal. Můžete do komentářů popřát mýmu malýmu k svátku. Tobiášik, září. Nevím, kdy se na to budete dívat. Je tata. Máš brambory. Tata. Pokrad dva brambory. Nenápadně, musíš začít nějak, že jo, zlehka. Jinak já vím, že jsou to ode mě odvážný slova, jo. Ale já na to Mercedesu asi udělám celolak. Ale až po zimě, takže na to máme času dost. Ale tohle už jsem pronesl i u favorita a jak to dopadlo, že jo. Ale tady není žádný kitování nic. Tady by to bylo jenom zbrousit tu matnou, hnusnou, šerednou barvu. Jelikož všechno tady zevně zůstalo, bylo to původně normálně černá metalíza, tak bych to do toho chtěl asi vrátit, no, uvidíme. Jinak jako jo, výkon dobrý, je to 105 kW, jede to, táhne to i s dírou v interkoleru, to jede jako docela obstojně, na to, že to váží 2 tuny rovný, na kouli to má 1,5 tuny, myslím, asi jo, tak jako dobrý, a pořizovací cena 30 000. Kdyby vás to zajímalo. Prostě za ty peníze, dokud se to neposere, proč ne? Člověk jede jakoby v luxusu, nebo ne v luxusu, no, tohle s luxusem nemá nic společného, luxus by bylo Ečko, že jo. Ale prostě jede v pohodlí, cítí se v tom tak nějak bezpečně, máme tady asi 8 airbagů, myslím, a prostě jsem jednou za život manželce chtěl dopřát něco jiného než šunku před koncem technický, nebo něco takového prostě. Sice Megane byl jako absolutně fajn, v pohodě auto, to jako nemůžu říct to, ale když potom teďka co s čím vším jezdila, teď jezdila s tím Espacem do práce, to byla bída, ona jela na Bukováku, prostě do kopce tady a nemohla předjet traktor. Nic, hoši, nebudu z vás zdržovat, nechám tady ty dva brambory, jdeme vyměnit ty kola. Teda já jedu vyměnit až. Jo, a ještě si dneska ukážeme vlastně kácení stromů.
Můžete mi napsat, jestli takovýhle věci s traktorem třeba občas chcete sem na ten kanál, nebo na kanál Anti-IT. Až mi ukážeš, tak já dám jedničku a potlačím ho. Jo. Já si to... Já vím, já si to jenom takhle natočím. Tak tady je radši jít tam až tamhle. Tak. Dobrý je to. OK. OK. Hey, člověče, to se z toho měl většinu. Nedělali to žádný břídilové, ale dřevorubec. Jo, jo. Paráda.